Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Takže čau a vítejte zpátky na potítku. Tentokrát zase uděláme podcast. Bohužel bude jenom zvukový, nebude obrazový. A podíváme se v něm na Sapkovského Zaklínače. Dnes tu se mnou výjimečně není můj kamarád Míša, ale tu se mnou moje kamarádka Míša. Ahoj. Natáčíme z exotické Ostravy, jak možná uslyšíte podle jejího akcentu. A opět říkal jsem si toho Zaklínače, že asi nebudu dělat jako regulární video na potítku, už proto, že ta sága, nebo jak to nazvat, má nějakých 8 nebo 9 dílů, takže nemá smysl vytvářet nějaký jeden ucelený díl, ale že spíš zkrátka uděláme podcast, kde se o tom budeme povídat. Budeme spoilovat první dvě knížky, takže ty povídkové, ale v těch dalších knížkách už se pokusíme, budeme na ně možná odkazovat na nějaké dílčí epizody, ale nebudeme vyzrazovat děj, takže pokud to třeba čtete, tak se nemusíte bát, že bychom vám to zkazili. Tak, ale ty první dvě knížky probereme asi trošku, možná tam budeme říkat i děj, už protože na některých školách minimálně to poslední přání se objevuje v těch maturitních seznamech celkem překvapivě. Takže jenom na úvod, autor je Andrej Sapkovský, nebo ty to budeš umět přečíst líp, ty jsi z Ostravy? Sapkovský. A křesní? Andrej. Jo, děkuji. Andrej. Já neumím to polské, že Andrej Sapkovský, autor ještě žije a ty knížky o Zaklínači tuším, že vznikaly v 90. letech, že? Tam první vydání toho Zaklínače bylo v 86. roce, ale to byla jenom ta povídka v časopise otištěná, potom 92. rok, myslím, jsou ty první. A do Čech se to dostalo až tak někdy, 93, že? Já jsem se na to dívala, protože jsem měla trošku zmatek v těch vydáních a ty první sbírky vyšly jenom snad čtyři povídky to mělo a jmenovalo se to úplně jinak, než jak to vychází dneska. A to vyšlo v těch 92, myslím, už v češtině. No, hodně rychle. A není náhoda, že jsme v Ostravě, protože na Wikipedii se lze dočíst, že ty knížky vychází v Ostravě. Ale dneska jsem zjistila, že je to blbost, že nevychází v Ostravě, ale v Petřvaldu u Karviné, což je sice kousek, ale... To je to Leonardo, jo? Leonardo. Tady taky bychom ještě možná mohli říct, že ty české vydání měly dost takový pohnutý osud. Protože teďka, jak to vydává to Leonardo, tak to už je hodně na solidní úrovni jazykový. Ale já, když jsem to objevil, tu knížku, tak jsem to četl ještě v nějakém starším vydání z těch 90. let. A to jako bohemista se mi z toho chtělo brečet, protože tam nebyl jediný správně použitý přechodník a byla tam strašná spousta takových jako gramatických chyb, těch fakt opudivých. Ale teďka už teda konečně ta nová vydání jsou i čitelná. Taky stojí za zmínku, že vlastně díky Zaklínači, nebo takhle, Zaklínač je teďka hodně populární v západním světě, přestože to je polská knížka, právě díky tomu, že teďka vlastně polská firma, tuším CD Projekt, vydala počítačovou hru, která je extrémně populární a díky tomu se teďka Zaklínač dostali do Ameriky. Ale na rozdíl od nás, třeba v anglicky mluvící čtenáři ještě nemají všechny díly přeložené. V angličtině tuším vyšla teďka jenom 5 snad, nebo co. Tak, takže to jenom tak na úvod. A proč jsem taky chtěl mluvit o Zaklínači je proto, že asi nejznámější český literární vědec, současný, chtěl jsem říct, ale on asi před rukem umřel, Lubomír Doležel, tak on ve své poslední velké práci, nazvané Heterokosmika, tak on tam strašně de facto zdrbal fantasy žánr. On napsal, že to je jako literatura pro slušky a že žádný slušný čtenář by to nečetl, čímž teda naštval hodně lidí. Že myslím minimálně Pán prstenů se rozhodně dá považovat, že, nebo ne Pán prstenů, obecně Tolkien se dá považovat za kvalitní literaturu. A chtěl jsem dneska právě s Míšou trošku probrat i toho Zaklínače, vlastně z jakých důvodů taky si myslím, že to můžeme považovat za četbu, která rozhodně třeba i patří na ty maturitní seznamy, nebo že to není jenom guilty pleasure, že to není jenom fakt ta četba pro slušky, ale má i jako některé literární kvality. No, a taky mluvil jsem nedávno o postmodernismu a ten postmodernismus samozřejmě se dá sledovat i u Sapkovského. Nevím, jestli on to tam dává úmyslně, asi ne, prostě takový je trend literární. Jo. Ale jedna věc je především to, jak on pracuje s vypravěčem. Že? Zase v těch prvních dvou knížkách to není tak očividné, ale potom, teďka to je právě něco, kde můžeme mluvit i o těch dalších knížkách, že tam si zase všimla vlastně ten vypravěč, jak se hodně mění a tak. No, on se mění, ale hlavně třeba, když vypráví ten Marigold, třeba,
ale on je tak těžko uchopitelný, řekla bych, ten vyprávěč, protože vlastně, pokud se nepletu, tak on je celou dobu heterodiegetický, ale když se dostáváme do těch pasáží, kde vlastně je to jako, že vypráví Marigold, ale on je pořád heterodiegetický, takže no, nevím, jak ho mám úplně k němu přistupovat. Tam se těžko dá mluvit o tom, jestli heterodiegetický, v některých pasážích určitě. Většinou to je takový ten neosobní, R-formový heterodiegetický vypravěč. Teď jste neviděli, že jsem dělal rukama uvozovky. Ale potom v dalších dílech, tam už třeba vlastně ten příběh o Geraltovi vypráví nějaký člověk, který je taky součástí jeho fikčního světa, ale on říká, že to se stalo už před stovkami let. Jo. Takže to je vlastně nějaký starý pán, to vypráví ty pasáže o Geraltovi nějakým svým vnukům, ale s tím, že kdo ví, jestli se to někde stalo a jestli nějaký Geralt někde existoval. Aha, tak to bylo asi v tom osmém díláš, ne? To je někde, já jsem ještě na to nenarazila, ještě to nám dočtené celé, takže... Nevím, je to v jednom... Ono potom, čím dál postupuje ten román, tak tím víc ten vypravěč začíná být strašně komplikovaně uchopitelný. Jo? To jsi také ještě nečetla, myslím, že to je úplně v posledním díle. Tak tam je třeba strašně zajímavá scéna, kdy tam je vlastně největší bitva z celé té ságy, tam bitva u Sodenu, druhá, a tam vlastně si přidávají štafetu ve vyprávění postavy vždycky, dokud tu postavu někdo nezabije. Aha. Takže tam je to obrovská bitva a vždycky to líčí nějaký, ať už to je nějaký voják nebo doktor v medickém stanu, a oni tam vždycky, no, jak jsem to řekl, že si vlastně přidávají štafetu ve vyprávění ty postavy. To je taky hodně zajímavý koncept. Tak, a taky další zajímavá věc. Samozřejmě s postmodernismem máme spojený termín aluze, že? Odkaz na jiné literární texty, nebo obecně intertextualita. A třeba už v těch prvních dvou dílech aluze, na co všechno tam jsou, co všechno si dokážeme vzpomenout. No tak v první řadě určitě pohádky. Jasně, ale klasické. Jaké třeba tam jsou... Jo, takže je tam Kráska zvíře, jo. Je tam Sněhurka, sedm trpaslíků, pak je tam Malá mořská víla, nebo Mořská ženka, původní, ať to je od toho Brandesena. Co tam ještě je? Jasně, jo. No, a třeba... Zlatá rybka tam je. Je tam zlatá rybka, jo. V Věčný oheň, jo. Tak oni si tam na začátku té kašny přece každý něco přejí, a tam jsou ti zlatí karasy. A ta přání se jim potom splní, jako to je takové spíše mimochodem, ale... Jasně, no. Konečně i ten džin z posledního přání, co to je? To jsou pohádky Tisíce jedné noci? Aladin, myslím, no. Aladin. No. Takže spousta aluzí. A opět, teďka už trošku půjdeme do literární vědné hloubky, ale asi ne, ale slyšela jsi někde o teorii multiverza? Ne. Ne, to je vlastně teorie kvantové fyziky, podle které je dost možné, že vlastně existují různé vesmíry paralelní. A tohle jako normálně ve fyzice jako se s tím počítá jako s možností. A že to všechno vychází z Einsteina a potom z kvantové fyziky. A tohle samozřejmě, když to vyšlo najevo, tak literatura především z sci-fi se zbláznila, že? A máme všechny ty hvězdné brány, kde se dá cestovat mezi těmi různými dimenzemi. Ale tohle, kromě umělců, začali používat i filozofové. Jo? Třeba jeden velice slavný filozof, Saul Kripke, tak ten vlastně přišel s teorií možných světů, která se používá dodnes jako takový nástroj při filozofii nebo v teorii jazyka. Jo? Že my vlastně můžeme vždycky při nějakých filozofických úvahách uvažovat o tom, že pokud v nějakém jiném vesmíru by se stalo to a to, jaké by to mělo následky na náš svět. A právě Zaklínačův svět pracuje pečlivě velice tady s tou teorií jako více světů z těch multivers. No, opět nevím, jestli už ses tam dočetla do té části, kde už Ciri dokáže skákat mezi dimenzemi. Ne. Ona zatím proletěla portálem jednou. Ale... Jo. Ale tam jde o to, že jo, ten fikční svět, to není náš svět. To se neodehrává ve středověké Anglii, že jo? To je nějaká ta Severní království. Jo, ten svět má úplně jiné kontinenty a všechno. A tohle je takový maličký spoiler, protože to je jenom anekdota. Ale Ciri teda, která dokáže cestovat potom mezi světy, tak ona se asi na deset vteřin dostane i do našeho světa. Že pak říká Geraltovi, a byla jsem ve světě, kde lidé jezdili v obrovských železných nějakých těch vozech a tak. Jo, a to tam jenom jako anekdota, to teďka nevyzrazuju nic zajímavého, jako nic důležitého z toho příběhu. No. Ale zároveň, takže my víme, že oni jsou v nějakém jiném světě, v jiné dimenzi, a tohle má i roli na celý fikční svět toho Zaklínače, protože vlastně Zaklínač
jeho práce vznikla, že kvůli tomu, že tam kdysi došlo k té takzvané konjunkci sfér, že se mezi sebou propojily některé ty světy a všechny ty příšery, které žijí v Zaklínačově světě, tak jsou vlastně tam, ty tam nepatří. Že jo? Takže Zaklínač vlastně čistí ekoprostor, nebo jak oni tomu říkají. Ale zároveň, třeba jestli si pamatuješ na poslední povídku z druhé knížky, jak je ta svatba? No. Tak tam dorazí i jedna postava, že je z našeho světa literárního. Tak to se nevybavím. Tam je totiž přijde rytíř od kulatého stolu za nima. Aha. Jo. To mi asi nějak nedocvaklo. No, on hledá krále rybáře, jestli si pamatuješ. V té svatbě, v tom poslední povídce druhé části. Že a tam přijede ten rytíř, já už nevím, jak se jmenuje, ale je to jeden z rytířů kulatého stolu, jestli Gawain nebo Percival. Jo. A hledá krále rybáře, to je další aluze mimochodem. Jo, král rybář, to je klasická postava z artušovských legend, z bretonských legend. Uh-huh. Jo, krále rybáře. Jo, hledají při cestě za svatým grálem, ale to nevadí. A zároveň opět i v jednom z dalších dílů, zase, když Ciri cestuje mezi světy, tak opět potká rytíře kulatého stolu. Jo, takže i takovéhle jsou tam vlastně průniky, že evidentně Sapkovský pracuje s tím, že tohle se odehrává v jiném univerzu, v jiné sféře, a zároveň on počítá i s existencí té naší. Takže nejen, že v Zaklínači se opakují motivy z našich pohádek, ale i postavy z našeho světa potom vstupují do Zaklínače. Jo. Tohle je extrémně postmoderní jako prvek. Tak to jsem ještě úplně neodhalila asi. No. No jako už v tom druhém díle tam je ten, myslím, že se jmenuje Percival, ale teďka nevím, už jsem to nečetl docela dlouho. A taky, co je zajímavé, co se týče Zaklínače, je to, že to je, myslím, jedna z prvních knížek, která dala trend té módě současných seriálů na HBO nebo na Netflixu. Jak já nevím přesně, jak se to jmenuje, něco jako Grey series? Takové ty seriály, ve kterých se úplně smaže rozdíl mezi dobrem a zlem. A je to realističtější daleko, že? Protože ve skutečném světě my vždycky ty naše charaktery jsou komplikovanější, nejsme jenom dobří nebo zlí. A já vím, jsi říkala, že Hru o trůny ještě neznáš, takže ani s tím nezačínej, protože to je hrozně návykové, ale jo, Hra o trůny je úplně typický případ tohohle. Ve Hře o trůny tam de facto nemáme kladnou postavu, že? A ani zápornou vyloženě. Tam ty lidi prostě jenom jednají logicky. A to samé můžeme říct asi o Zaklínači. Určitě. Napadá ti nějaká kladná postava vyloženě? Vyloženě kladná postava ne, a vlastně ať už je to člověk nebo elf, mm-hmm. protože jako chvíli se zdá, že třeba lidé jsou nedokonalí a že ti dokonalí by mohli být ti elfové, mm-hmm. ale potom se ukáže, že vlastně nejsou, že? Takže no, opravdu vyloženě černá a bílá tam v těch knížkách není a to beru jako velkou přednost těch knížek. Mm-hmm. Že to tam typický příklad by asi mohl být ten císař Emhyr, kde už teda zase skáčeme do dalších dílů, ale to je úplně taková klasická postava, který jakoby je záporák, ale vy zároveň vidíte, že on nejedná kvůli tomu, že by byl tak, jak jedná kvůli tomu, že by byl zlý, on prostě dělá, co může pro to, aby udržel to své impérium. Ale potom tam má prostě momenty, kde se zachová, jako řeklo by se až šlechetně. Mimochodem, když jsem zmiňoval Hru o trůny a tu hru počítačovou, tak císaře Emhyra v té počítačové hře mluví Charles Dance, což je starý Tywin Lannister ve Hře o trůny. Ty charaktery jsou si podobné, ale už se nebudu plést hry a seriály. Mimochodem, existuje i seriál Zaklínač, starý polský, který je úplně příšerný, protože to bylo hodně nízkorozpočtové a úplně překopali ten děj do velké míry. Jestli jsi to viděla? Neviděla, ale dokonce jsem četla, že oni z toho seriálu potom se stříhali 130-minutový film. Jo. Takže to musí být fakt síla. No. A tam jsou takový zásahy do děje, jakože Kaer Morhen není pevnost, ale je jeskyně. Že oni asi neměli peníze na to, aby se najeli hrát, tak to musel natáčet jako v jeskyni. No ale zároveň teďka na Netflixu možná jste zaznamenali natáčí nového Zaklínače. Myslím, že to vypadá nadějně. Samozřejmě Netflix musí být Netflix, tak se pokusili obsadit do role Cyrily nějakou černošku, ale neprošlo jim to. Ale tak to nevadí. Tak, ještě jsem se zároveň chtěl pobavit o tom, že v Zaklínači, kromě těch tradičních pohádek nebo aluzí, že Sapkovský se dotýká hodně i aktuálních témat, že jako je rasismus a xenofobie a dokonce je sexismus do velké míry. Že opět
to začíná být patrné až asi v těch pozdějších částech knížky, ale třeba trpaslíci, ty jsou tam vyloženě, že je taková rasa, kterou všichni nesnáší. No, jsou tak utlačovaní. A mimochodem to ještě teda, abych se vrátil, omlouvám se, teďka skáču témat, od tématu k tématu, jak jsi zmiňoval ty elfy, tak já myslím, že Tolkien nastavil ten diskurs tak, že elfové jsou ty ušlechtilí. Přesně. A tady mě přijde, já jsem asi v žádné knižce jako neviděl zlejší elfy než v Zaklínačovi, že? Ale třeba na konci světa v povídce, jak ho tam kopou, toho Geralta a Marigolda, tak to je vyloženě surovost, no. A není to, nejsou to takový ti Tolkienovští dokonalí elfové, ale mají prostě zlozvyky a různé pohnutky jako lidé, co jsem, to je super. Jasně. No a zároveň vlastně velkou část toho románu jsou elfové hlavní záporáci, že ty Skojatel, ty veverky. Veverky. A potom zase ještě teda, ty už ses vlastně, i když neznáš tu hru, tak už ses potkal s divokým honem, že? V jednu chvíli. Když Cirilla se má učit na čarodějku a uteče za Geraltem a pak ji tam pronásleduje. Ano, ano. No. Že tak potom ta hra, teď to tvoje ségra tu hraje, tak to se jmenuje Divoký hon a tam vlastně hlavní nepřátelé jsou teda Divoký hon, což je obdoba naší klekánice, takový jezdci temní, kteří jezdí po setmění a sbírají děti, co se nestihli vrátit domů. Tak to jsou tam jako hlavní záporáci a opět vlastně Divoký hon jsou elfové. Takže myslím, že Zaklínač je jediná knížka, kterou znám, kde většinu hlavních, kde většinu těch antagonistů tvoří elfové. Takže taky docela zajímavé. Tak. Dobře. A teda, ano, rasismus, samozřejmě, trpaslíci, tam jsou všude nabodnutí na kůle a tím se asi dostáváme k dalšímu tématu, že vlastně jaký je ten svět toho Zaklínače. Jako v první řadě asi bych řekl surový, že? Strašně. No tak o tom žádná to. No. Tam si hodně v tom libuje Sapkovský. Mm-hmm. Že vlastně, v popisech i těch různých násilných činů, jako když se nůž zastaví o žebra a podobně. Jasně, no. To člověka přímo fyzicky bolí, když to čte. Aha. Jo, tam hlavně ty popisy těch bitek jsou, že, naturalistické hodně. Hodně, hodně podrobné. Ale zároveň, nemluvím jenom o tom, že tam je explicitně líčené násilí, ale vlastně ten svět, ve kterém se Zaklínač odehrává, tak fakt připomíná ten jako nejhlubší středověk, že? Jako z našeho světa reálného. Mm-hmm. Že tam prostě neexistuje de facto šťastný život. Že tam neustále jsou hladomory, války. Samozřejmě mluva, jo, tak děláme to video i pro školáky, jo, takže třeba ten jazykový plán, že je to extrémně sprosté. No, tak extrémně. Je to dost prosté. No. Jako extrémně asi taky ne. Pro nás ostraváky moc ne. Ale jako rozhodně si Sapkovský nebere servítky s tím, že by, že a jako všichni nadávají jak dlaždíči, včetně čarodějek. Nejvíce trpaslíci. Samozřejmě trpaslíci, ale u těch trpaslíků ty mají aspoň takové ty vtipné nadávky. Ale tak. Ale u těch čarodějek je to taky vtipné, že oni jsou takové, že se snaží držet to dekorum, ale dámičky krásky a ano. Já vždycky říkám, že tam je přiměřené množství skurvisinu, no. Jo, jo. Jestli to můžu říct. Můžeš. Už jsem to řekla. Teďka v sobotu vyjde díl, kde přečítám Skvílení od Ginsberga. No. Jo, a zároveň jsem prostě chtěl říct, že ten svět je fakt takový jako beznadějný skoro, až když si na to tak díváme. Tak. Chtěl jsem potom ještě taky zmínit, proč je vlastně zajímavý i pro nás Zaklínač, totiž, že to je asi jediná ve světě populární knížka, která nějak popularizuje vlastně slovanskou mytologii. Je. A teďka já jako nevím, do jaké míry je to specificky polské a evidentně nejenom slovanská, on si půjčuje některé aspekty i z anglosaských příběhů, ale myslím, že třeba ten vodník, který tam funguje, že ten, tak nevím, jak se jmenují, topivci v češtině? Ti vodníci z povídky Trochu se obětovat, jsou to ti stejní? To jsou, myslím, normálně mořští lidé, ne? Aha. A ne, tam jde spíš o to, tam ten topivec je takový klasický cíl pro Zaklínače. Ale nevím taky už, jestli se s nima už potkala. Nepotkala, jenom ve hře. Jenom ve hře, jo. Jo, že, a to je právě takový klasický vodník, kterého známe my z těch našich mytologií. A ten je, co jsem se dočetl, tak je fakt specifický pro Slovany. Jo? Že třeba vlastně, že jo, samozřejmě teďka nemluvíme o tom vodníkovi s fajfkou, který sbírá dušičky. To jsou takové ty nestvůry, které spíš připomínají třeba vodníka z Kytice, že jako jsou sotva gramotné a
a čekají v bažinách nebo v rybnících na ty především děti, které se ztratí rodičům. A právě jsem zjistil, že tenhle koncept vodníka, jak ho známe my, jako toho vodního vraha, že to v jiných mytologiích vůbec neexistuje. Aha. A že třeba angličtina jako ani nemá kludně slovo pro to. Jako anglicky vodník se řekne nix, ale to je spíš podobný třeba jako jezerním lidem z Harryho Pottera. Jo, že jako nemají úplně ty stejné vlastnosti jako naši vodníci. Tak. Jo, ještě jsem se chtěl podívat na nějaká jakoby témata, která v tom Zaklínači můžeme najít. Nějak jako sjednocující. Co bys třeba řekla, že je téma Zaklínače, jako obecně, co to rámcuje? Mimo jiné. No tak, co jsem se potkala hodně, tak je tam hodně téma člověk versus země, versus příroda, to tam vidím hodně. Mm-hmm. Jako pořád vlastně na to narážím. Nebo naráží každý čtenář, mm-hmm. si myslím, protože pořád tam je, že ten člověk je ten škůdce pro tu zemi a mm-hmm. pro tu přírodu a měl by se sjednotit s tou přírodou. Vlastně mm-hmm. teďkom i ty čarodějky už otáčí, že? Mm-hmm. Teď, kde jsem já teda v té části. Takže to tam vidím, to asi nebylo už ústřední jakože téma nebo motiv, mm-hmm. ale... No říká, to je dobře, že to říkáš. Mně by to nenapadlo, ale teďka, jak to říkáš, tak máš pravdu. Vlastně je ekologie, můžeme říct, že je jedno z těch témat, i z těch aktuálních témat. Protože jestli si pamatuješ, že hnedka na začátku, myslím třetího dílu, když Yennefer učí dcery kouzlit, tak se jí dcery zeptá, že ona ji učí čerpat tu sílu. Mm-hmm. A ona se jí dcery zeptá, jestli jako nebude scházet ta síla té přírody. Ano, ano. Ona jí právě jen říká, že by si to měli uvědomit i někteří ty čarodějové, kteří se zahrávají s tím světem, nebo s tou sílou. A, takže ano, vlastně i ekologie může být. Jako tam mi tam tak nejvíce bije do očí. Když to bych řekl, že jako spíš motiv než téma. Motiv, no. A jinak samozřejmě, nebo z těch motivů teda, tak bych řekl, že dost, a nevím, jak to vyložit, třeba mi pomůžeš, jako sudba. Že? Nebo osud? Osud, ale tam je spíš, no bych to ještě rozvinula možná víc, jakože víra versus jako nevíra, blbé slovo, ale jakože ten Geralt vlastně ten osud věří, nevěří, ale pořád je to takové, a co když na tom něco je a vlastně je skeptický vůči té svoji, v té nějaké víře, ale zároveň jde vidět, že ho to tam nahlodává, no, že... Mm-hmm. Že jako takové ty zadní vrátka, co kdyby, co když. Já si myslím, že jak jsi to teďka řekla, že tu tady můžeme obrátit jeden slavný výrok a říct, že Geralt nevěří osud, ale osud věří v Geralta. Tak to asi bude. No. Jako já myslím, že tam očividně osud je téma a že osud tam hraje roli. Jako, že už máme třeba jako tu klasické číslo 3 a teď jak je to s Cyrillou, že? Oni vlastně se potkají poprvé a on je klasickým zaklínačským trikem. Mimochodem tohle je opět slovanská mytologie. Že on vždycky používá Geralt ten trik, že když někoho zachrání a on nemá peníze, tak on mu řekne, dáš mi to první, co tě doma překvapí. Mm-hmm. Že? A takhle vlastně zaklínači získávají děti. Když se ti obchodníci vrátí z obchodní cesty a tam není čeká nečekaně dítě. Jo. A vlastně takhle Geralt poprvé se potká ještě s nenarozenou Cyrillou a on vlastně mezi nima, že vytvoří to pouto osudu, protože on si k sobě připoutá. A potom se potkají znova v tom lese, že? Nebo ještě předtím se potkají? No oni se úplně nepotkají, ale on už ji potom, on ji vidí v těch 6 letech, on si pro ní jde. Jo. A vlastně tak asi zhruba tuší, že to je dívka, teda nesetká se s ní úplně vyloženě, ale vidí ji tam. No, tak. Jo, tam je další pohádkový motiv, který jsme zapomněli, že ta babička Cyrilly řekne Geraltovi, že si může vzít Cyrillu, ale musí ji poznat. Aha, ano. To je taky zlatovláska, ne? Zlatovláska. No, takže to je první setkání. A pak druhé setkání je v tom lese, že? Kde s těma driádama. A opět ona vlastně odejde. A když se setkají po třetí... No, ona neodejde, on odejde. No, tak. Ale jakože on opět odmítne... Ten osud. Ale po třetí už to nejde, že? No. Když se setkají po třetí už po té válce, tak už s ním Cyrilla musí, nebo nemusí, ale jako je to věc osudu. A ona mu vlastně na konci říká, jsem tvůj osud a on na to řekne něco více. No. A opět, že máme ústřední trojici. Jako hlavních postav je asi 5, řekl bych, Zaklínači.
Yennefer, Geralt, Marigold, Ciri a ta? Triss. Triss, Ranunzul. Ale jako hlavní trojice přece jenom je Geralt, Yennefer, Ciri. Určitě ne. Že oni vlastně tvoří jakou tu, jakoby rádoby, ne rádoby, to, jako rodinu. No jako rodinu, no. Ale já nevím, no, zatím nemám to teda dočtené, ale nějak tu Yennefer nemůžu přijmout za hlavní postavu. Mm-hmm. Zatím. To přijde. Jo? Ale opět vlastně i z Yennefer, opět se vlastně jako doslova osudem k sobě dostanou s Geraltem, že? Že on díky tomu poslednímu přání, on k sobě vlastně opět připoutá. Ano, zase ho připoutá, ale nevím, zatím tam pořád nevidím nějakou extra velkou osudovost, krom toho, že by slovil to přání, že by s ní chtěl být. Ale myslím, že už můžeš vidět to, že oni se k sobě furt vracejí. Vracejí. No, i když třeba jsou na sebe naštvení a potom tam lítají ty skurvesinové, ale jako... Jo, takže myslím, že ten osud a nějaké to téma osudu, že je to taky celkem zásadní pro Zaklínače. Tak. A ještě, co bychom ještě mohli probrat. Jako obecně, co si začínám uvědomovat, že jsme vlastně vůbec neřekli, o čem ta knížka je, ale myslím, že se k tomu ani nemusíme, že to ani nemusíme říkat. Protože Zaklínač je tak zábavná četba, že pokud si to někdo chce vzít k maturitě, tak si to prostě přečte, že? Určitě, já mám se Zaklínačem takovou jednu historku a možná se to teda přehoupne v otázku, protože když jsem se se Zaklínačem potkala poprvé, četl mě nějaký kamarád a já jsem říkala, je, půjčíš mi to? A on říká, ty, ale to není takové fantazie jak Tolkien, to je spíš pro kluky, jako to pro holky není. Tak jsem to tenkrát nechala být. Ale doteďka mě nenapadá jako důvod, proč by to nebylo pro holky, protože mi přijde, že to je pro holky mnohem víc než třeba ten Tolkien. Mm-hmm. Že tam jsou tematizované různé ty věci, i holčičí, dá se říct. Takže napadá ti něco, proč by to nebylo pro holky vhodné? Nebo... Já myslím, že možná z toho důvodu, že tam je hodně, jako, hodně moc času věnuje Sapkowski tomu šermování. Že tam je strašně moc scén, kde on popisuje ty jako šermířské techniky, že tam máš ty parády a tyhle věci. A je to prostě krvavý hodně. No, ale tak on zase takovou péči věnuješ jako všemu, řekla bych. Nejenom těm bojům a tomu sekání hlav. Ale já nevím. Nevím, tak samozřejmě, pokud někdo řekne, že něco není pro holky, tak to s tomu jako hrajou roli nějaké předsudky, že? Jako proč by si holky nemohly číst o bitvách a proč by si kluci nemohli číst o lásce, že? Když to je... No jasně, to je jedna věc, ale... Jako, fakt mi nenapadá, proč by to nebylo pro holky, takže jestli někdo vám holky řekne, že to není pro vás, tak nevěřte. Jako a i kdybyste byli, omlouvám se, stereotypní ženské čtenářky, tak ta love story tam je o dost lepší než ve všech stmíváních a divergencích a tak, že to má aspoň nějaký náboj, ten vztah mezi Jen a Geraltem. No, ačkoliv. On umí psát hodně sugestivně a tak, jak umí krásně popsat smrt, tak u té lásky se mu to úplně, nevím, nemám úplně ten pocit, no, z toho. Fakt? No, fakt, jako pro mě je ústřední teda Ciri. Díky z těch prvních dvou knížek, kdybychom to jenom vzali, že první díl se jmenuje Poslední přání. Jsme říkali, že to nebudeme o tom teda mluvit, ale... Ne, právě jsme říkali, že nebudeme mluvit o těch románech. Jo, těch... Z prvních dvou knížek můžeme i spoilerovat. No, tak. Se dá předpokládat, že ta ústřední povídka by měla být teda to poslední přání. Tím pádem to navádí k tomu, že jako ústřední je ten vztah toho Geralta s tou Yennefer. Ale nevím, pro mě je ústřední teda ta otázka ceny. Jo, s Cyrilou. S Cyrilou, no. Člověče, pro mě bylo ústřední to poslední přání. Fakt? Ale asi proto, že mi to přišlo jako řemeslně nejlíp napsaný, ta povídka. A možná se teď dostáváme k tomu, proč to je asi vhodnější pro kluky než pro holky, že možná na toho mužského čtenáře zapůsobí jako tady v téhle věci subjektivněji, silněji. Počkej, já teďka myslíš, jako, že mužský čtenář spíš půjde po Yennefer a ženský čtenář půjde spíš po Ciri, nebo? Ne, spíš myslím tak, že ten milostný příběh popsal dobře pro chlapy. Jo, chápu. Je to možný, no? Já nevím. A jinak povídka, která teda z první knížky, tak pro mě byla určitě nejlepší Sněhurka a sedm trpaslíků.
Jo. Nevím, jak se to jmenuje taky. Ježíš, teď si nemůžu fakt vzpomenout. To nevadí. Fakt nevím. Tak to zrovna už jsem člověče skoro zapomněl. Já jsem ten první díl četl už tak asi jako před rokem. A jak většinou si pamatuju hodně, tak sedm trpaslíků už ani se nepamatuju kloudně, o čem bylo. To je strašně důležité, ten název. Tam vlastně vzniká přezdívka Řezník z Blavikenu. Aha. Je to jako... Jo, to je... Ne, Zemko, pravdy. Ty se k nemůžu vzpomenout, už vím, o čem to bylo, ale... A strašně ten název je důležitý, ale ne, vlastně ty názvy jsou vůbec důležité v těch povídkách. Jasně. Ale zrovna mi vypadl, fakt úplně. Jo, to je jedna z těch povídek, kde on zase řeší morální dilema, ano, že? Přesně, a to se mi hrozně líbí, jako, že to tam je zase tak postavené, že není jednoznačné prostě, jestli je Geralt dobrý nebo špatný, každopádně jedna tak nějak, aby byl v souladu se svým svědomím. Mm. No, ale to mám teď okno. Nevadí. Já se teďka taky nemůžu vzpomenout, no. Ale máš pravdu. Tak ta tak nějak pořád ve mně ta povídka jako zůstává, no. Jo. A je to jedna vlastně, když vycházely úplně první ty knihy, tak ta je jedna z těch původních povídek. Jo. Já totiž vím, jak to bylo. Já jsem si četl nedávno znova, ale četl jsem si z těch prvních dvou dílů jenom ty povídky, o kterých jsem věděl, že pak budou mít vliv na romány. Takže jsem si vlastně z první knížky přečetl jenom Otázka ceny a Poslední přání. No mi to právě trochu dráždí, že ten román, jako já vím, že to je asi normální a není to vůbec věc, která by se měla vyčítat autorovi nebo takhle, ale že vlastně původně nebyl v plánu nějaká taková sága nebo toto, že to asi je málo kdy. Ale že mi to trochu vadí, že tam je potom i ten hlas rozumu, takže tak slepuje ty povídky. Jo. Nevím, to je asi můj problém jenom, ale... Já nevím, mě přijde ten hlas rozumu, že to, jako mu, že to ani nějak netvoří nějaký kompletnější příběh. Samostatně, že, no. Že to jsou spíš takové jako kratší nějaké úvahy. Tam, ale... že se poprvé tam akorát setkáme s Jarpenem, s Tigrinem, s ním. A to je tak jako všechno. No, nevím. Jako, když už teda se dostáváme pomalu k tomu, co třeba jako se tak, nám tak nelíbí na tom, tak jak jsi to zmínila, tak bych řekl, jako často se říká, že... Sapkovského silný, jako, že jeho mistrovství je v povídce, ale že v románu už jako není tak přesvědčivý. A nevím, jako, začnu já, pak mě můžeš odporovat. Mně na jednu stranu přijde, že jak on občas tíhne k tomu, že je to trošku rozvleklé. Jo. Přesně. Tak v těch románech občas už to začíná být trošku otravné. Jo, že přesně jenom ta Geraltova cesta na jich se tak jako táhne trošku nudně. A zároveň ale ta Cyrilina Lenka mě přijde, že je pořád jako zajímavá, že tam nejsou hluchá místa. Ale u té části, kde teda sledujeme Geralta, tam už to trošku nudné je. A teďka nevím, co jsem chtěl říct, tak mě můžeš říct, jestli to taky tak vidíš s tou roztáhností. Určitě, no, ty povídky mají spát, ale ten román potom je asi udržuje čtenáře v napětí, nebo taky v napětí. Ale udržuje vůbec čtenáře u čtení, jenom díky tomu, že je to v tom světě a že už tam je něco rozehraného. Myslím, že je to hodně rozvleklé, no. Hlavně třeba ty popisy těch vojsk. A taky pak strašně moc men. Když si člověk se orientuje, tak je to těžší. No, ty povídky mají rozhodně úplně jiný spád. Tohle je taky obecně takové specifikum pro fantasy, že nekonečný počet men. I u Tolkiena jsem s ním vždycky válčil. A zároveň v těch fantasy světech tam obvykle každý má jedno jméno v trpasličině, jedno jméno v elfštině, jedno jméno v ličtině. A aby toho nebylo málo, tak ještě odkud je? Odkud je, ano. A to nejde vyslovit, že? Geralt z Rivie, Yennefer z Vanderperku. No. No a když jsme u těch jmen, tak co si myslíš, nebo proč myslíš, že překladatelé změnili teda toho Marigolda, který je v originále je Jaskier, myslím. A ještě jsem tam postřehla Triss Ranuncul, nebo Ranuncul. Tak ta je Marigold, Triss Marigold, myslím. Jo, to je Marigold, no. A mě to právě zarazilo, protože když bylo Triss Ranuncul pořád, tak Ranunculus je kytka. Takže jsem hledala, jestli v tom nebude nějaká, nebo jestli tam nebude nějaká větší květinová symbolika. Takže jsem se potom dívala na ta jména a zjistila jsem, že ten Marigold je Jaskier, nebo Jaskier.
a že to znamená blatouch. Aha. Zase kytka. Aha. Jenomže pak jsem zjistila, že ta tris ranunkul není vůbec ranunkul, ale je marigold. Takže v tom asi autorů záměr nějak nebyl, ale spíš jako proč, co vedlo ty překladatele jako, k té změně. Nad tím jsem taky přemýšlel. A já si myslím, že on potřeboval změnit toho jaskéra. Že to zní moc polsky. Že to zní moc polsky. Mm-hmm. A tak z něj udělal marigolda. A inspiroval se marigold. Jenže, no, ale on nemůže mít vedle sebe marigold a marigold. No, jasně. Takže musel změnit i tris na ranuncul. A jinak jsem se pak dívala, marigold znamená teda měsíček, ale jo. Nevím, teda jestli měsíček lékařsky. Jo, takže změnil blatoucha na měsíčka. No, což je úplně jiná kytka. No a teďka nejlepší je v angličtině, marigold, ještě se zase jmenuje jinak. Jak on se jmenuje v angličtině, marigold? Tak se nespomenu. Já jsem pověřila se, kdo to sleduje ve hře, aha. Ale ještě mi nehlásila nic. Jo, no nevadí, ale každopádně ta marigold tak taky změnili. A hádám, že ze stejného důvodu to změnil ten český překladatel, že ten jaskier zní asi moc polsky, no. A tak marigold mu pasuje celkem. To jo. Akorát je škoda, že tris už nemůže být marigold, ale ranuncul. A mimochodem fakt to vyslovuje ranuncul. Ranuncul, jo. Protože já znám tu kytku jako ranunculus, takže ale pořád mě to k ní jako odkazovalo k té květině. Mm-hmm. Tak jsem přemýšlela potom, jestli to má nějaký vyšší význam, a je to jenom náhoda všechno. Už vím, dandelion je v angličtině. Dandelion? A to je taky kytka nějaká. Takže... Dandelions, daffodils, to je jedna z takových těch klasických kytek, ale já se vůbec nevyznám v kytkách, takže ani v češtině nevím, která je která, ale dandelion je marigold. Takže jaskier, marigold, dandelion, tři úplně odlišná jména. Tak těžko potom hledat nějakou vlastnost, že, podle té kytky, protože třeba blatouch je taková ta kytka, která není moc často, ale když je, tak je hodně, aha. Což mi tak jako na toho marigolda... Jakože putuje a tam, kde se vyskytne, takže ho všude plno, a to už je jenom moje interpretace, jo. To už je takové. Já jsem zase měl vždycky blatuch spojený s tím, že to je taky jako škaredá kytka, ne? Trošku. Ne, je taková žlutá, ale není škaredá. Není škaredá, ale vodní. Ano. Jo. Blatuch, jako nevyloženě vodní, ale tam, kde je vlhčejc. No nevím, jako symbolika men tam určitě je velká. Ne u těch hlavních postav, ale často se tam vyskytují postavy, které mají jména, které evidentně odkazují k něčemu. A teďka mě zrovna nenapadne žádný příklad. Mimochodem, to je ještě zajímavé, že on tam třeba pracuje s tím, že v různých těch městech mají lidi jakoby jména typická pro některé národy. Jestli si pamatuješ třeba asi ve čtvrtém díle, když teda jdou dát tu dceru do školy, jak je tam provádí ten kluk po městě, tak v tom městě mají všichni italská jména. Tak to jsem si neuvědomila. Ne? Že to je samý Francesco a tak. A třeba z Nilfgaard na jihu, tam mají všichni holandská jména. Jo, a potom tam ještě takové království malé, tam se tak ještě nedostala Tuasán nebo jak. A to je taková vlastně taky parodie trošku pohádky, protože je takové to klasické království, kde je taková ta afektovaná kněžna a všichni tam, jako hlavně se tam pije víno a pořádají si tam rytířské turnaje a oni úplně ignorují okolní svět. Že oni jsou jenom taková prostě fakt pohádková země. A opět tam je další odkaz na pohádku, že tam je královna, která vždycky někoho nechá odsoudit k smrti, ale protože nesnáší krev, tak mu vždycky dá na poslední chvíli milost. Takže tam je třeba strašně vtipná scéna, opět nespoiluju, protože to je anekdota, že samozřejmě tam někoho ojede marigold a je to nějaká kněžna, tak marigold dostane trest smrti a on tam někde stojí před tou šibenicí a dělá si z toho strašnou srandu, protože ví, že mu nic neudělej, že jo. Takže on tam má ten proslov těm divákům. A, jo. Takže typicky zase dělá hrdinu, no. Když ví, že o nic nejde. Přesně, ale zároveň tady v tom království všichni mají taková ta francouzská jména. A všichni se jmenují, že nějaká Jean-Marie Antoine. Takže jako i tady s tím Sapkovský evidentně pracuje. Že se jako snaží asi dávat ty národy do souvislosti s nějakými vlastnostmi. A to, no, o té Francii by se to asi dalo jako částečně říct, že to je takové to pohádkové království, že? Kde? No. No ale dobře, začínám se obávat, že už to začínáme natahovat a už to bude přes půl hodiny, takže bychom to asi měli směřovat ke konci. Já jsem si vzpomněla na název té povídky. Jmenuje se to Menší zlo. Jo. A to je přesně pravda. To, proč mi to vlastně zůstalo v hlavě, že
Jasně. Tam vlastně píše, že lidé neumí zvolit menší zlo. Mm-hmm. A to by bylo na další debatu, určitě se o tom pobavit, ale... Jasně, no. Je to pravda. Mm. Tohle je jaký klasická otázka v moderní literatuře, že? Já teďka o tom mluvím často na potítku, protože poslední dobu se hodně zabývám etikou. Ale jako vždycky je strašná spousta situací, kde my prostě celý život volíme jenom menší zlo. A přijde mi, že v poslední době v literatuře se tohle opakuje stále častěji. Jo? Vždycky ta otázka většího dobra, že něco děláš pro větší dobro, a nebo naopak snažíš se udělat jenom menší zlo, ale ten výsledek vždycky stojí za nic, že? No a právě, že ten Sapkovský to tam popisuje přesně naopak, že jako nebude volit menší zlo, uh-huh. A že lidé neumí nevolit to menší zlo, nebo nevím, jak bych to... Hmm. No říkám, tohle už no. Zabíháme pryč. No, myslím, že jsme z toho stihli projet hrozně málo a na dosad dlouhém čase, takže myslím, že k Zaklínači se třeba ještě teďka někdy v nějakém zase podcastu vrátíme, ale pro dnešek už to teda budeme muset zapíchnout, protože koukám, že už jsme skoro na 3/4 hodiny, takže se mějte a čau. Ahoj. Pořad na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.